Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Kdo mě neznáte, jmenuji se Renáta. Natáčím různý videa, tréninky s mýma kočičkama, potom různý holy ze second handu nebo v obchodech, kde mají různý slevy, protože si myslím, že zase není důležitý to kupovat úplně předražený, člověk může i ušetřit a nakupování v second handech je i ekologický. Takže jakoby hned se to nevyhodí, ale třeba to ještě někdo využije, i když jako v second handu se najdou i nové věci, což je taky super. Když máte štěstí, najdou se tam i drahé značky. Jo, třeba kamarádka si tam koupila Armani kalhoty, jo, nebo prostě různý jako věci takhle, takže můžete vyzkoušet. A dnešní video bude hol ze second handu, z textil houseu. Vlastně ona teďka už končí skoro kolekce, takže ty ceny jdou za kus níž a níž. Jo, a teď jsme nakupovali za 80 korun. Včera a předevčírem s kamarádkama. No a příští týden určitě běžte taky, protože ty ceny půjdou ještě níž a níž. Začátkem týdne to bude možná za 60 korun. A v sobotu to bude i za 15 korun. To většinou tak mívají. Nevím přesně, jak to bude, jak to nastaví ty ceny, ale určitě se to vyplatí. Je to o štěstí, kdo co najde. Takže vám ukážu, co jsem si koupila teďka já v second handu. Koupila jsem si toho docela hodně, toho bude. Jo, třeba tento overall jsem si koupila, černý takový. Hodil by se i na ples, si myslím, protože má velký výstřih. Je to značka HM, takhle má velký výstřih, dlouhý rukáv, což já jsem radši, já už radši nosím delší rukáv nebo krátký rukáv bez rukávu, úplně na ramínkách nemusím, protože mám silné ruce a nevypadá to moc hezky. Tady je takhle nohavice, jo, takže vám ukážu, jak ten overall sladím, jak bych si ho vzala třeba na ples, takže se těšte. Tak to vypadá ten overall. Vzala jsem si k tomu takový třpitivý pásek, takže už bych si asi nebrala nic na krk. Mám boty z Heglu. Ty jsou hodně pohodlný, kožený. Ty už jsem mám kozvola minule, takže ty už znáte. A vzala bych si k tomu overallu asi stříbrný psaníčko, jelikož mám šperky takový jako do stříbrná, blejskavý, takový svarovský. Takže myslím, že to by se hodilo. A overall stál 80 korun, takže jako krásná cena a nemusíte mít nějaký prostě šaty za 10 000 nebo ještě dražší. Já myslím, že takhle to stačí a vypadá to hezky. Ještě vám ukážu ty náušnice, ty vypadají takhle. To jsem kupovala na Karlově náměstí, v té prodejně, jak prodávají korálky. Tak, Filipku, no jo, ty se chceš taky ukázat, viď, Fili? No, ty se chceš taky ukázat, viď? Tak a teď vám ukážu další šaty, které jsou docela odvážné. Je to značka ASOS a takovýhle to má výstřih. Jsou kratší. Takže ty jsem si koupila, takže bych si je vzala třeba někam v létě na večeři. Takový, jako je to odvážný, když půjdu třeba s mužem. No, tak vám ukážu, jak ty šaty vypadají na mě. To jsou ty odvážné šaty. Tak, když tak sami posuďte, jestli je to vhodné, nebo to není vhodné. A mě se to docela líbí. Je to takový zajímavý a myslím si, že v létě se to bude hodit na nějaký takový jako třeba večírek nebo tak. Vzala jsem si k tomu béžové boty z Heglu, ale v létě si k tomu vezmu sandálky spíš béžový, protože jak jsem minule říkala, když máte béžové boty a vlastně stejnou barvu těch nohou nebo té nohavice, tak to prodlouží nohy. Takže sami posuďte, jo. Jak to vypadá, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. Další šaty jsou takovýhle kaki, zelený.
Je to tato značka. Mají takovýhle rukávy. Tady vám ukážu, jaký to má detaily. Tadyhle v pase. Jo, což mi přijde taky docela zajímavý, že to není úplně tak jako klasický šaty, že jsou něčím zajímavý. Kamarádka říkala, že má ty samý prej ze second handu. To jsem se divila, jakože asi těch tam mají několik, já nevím. Tak vám ukážu, jak nám vypadají na mě. Tak to vypadají tyto šaty. Myslím, že se taky hodí takový jako běžný nošení. Jo, vzala jsem si tomu boty Hegel béžový. No a vzala bych si k tomu asi i béžovou kabelku, i když dneska už se to moc nenosí. Stejná barva kabelky, stejná barva bot. A možná by se k tomu hodila i nějaká modrá kabelka nebo zelená, nevím. No, takže myslím, že na běžné nošení takový šat je docela příjemný, příjemný materiál. Takže. Další šaty bílý, spíš takový sportovní. Má to klasický výstřih. Takový to rukávky. Jo, takhle to vypadá. Omlouvám se, jestli to mám všechno od chlupů, jo, ale jak víte, mám kočky, když jsem se to snažila odchlupatit. Tak a takhle vypadá ta, vlastně ten spodek těch šatů. Jsou tam takovýhle cvočky. A ukážu vám, jak to sladím a jak vypadají ty šaty na mě, ty sportovnější. K těmto šatům ze second handu jsem si vzala tenisky, jelikož jsou to šaty takový sportovní, ale už dneska už se tenisky nosí vlastně ke všemu, i k elegantním šatům, takže si myslím, že můžete k čemukoliv. Tenisky jsem si vlastně kupovala v tom Adidasu, protože si tam potřebuji dát ortopedické vložky, jelikož mě bolí noha, což jsem vám říkala. Takže takhle jsem to sladila. Já myslím, že šaty vypadají docela hezky, takový jakoby na jaro. Jo. Takže. To je příjemný materiál. Pak jsem si koupila halenku, je to tato značka. Okolo výstřihu je takováto krajka, rukávy jsou taky krajkový, tady takhle zakončený. Tak vám ukážu taky, jak to na mě vypadá. K halence jsem si vzala kalhoty z Calcedonie, z Fashion Areny. Stály akorát 119 korun a myslím, že se k tomu hezky hodí i to. Ta halenka vlastně z toho second handu. Stále jenom 80 korun, jako všechno, co vám tady ukazuju, takže takhle to vypadá, myslím si, že vypadá docela hezky. Takže. Teď půjdeme na svetříky, co jsem si koupila. Tadyhle mám takový vínový svetřík, jak víte, vínovou barvu mám ráda. Je to značka Fair Lady. Takhle vypadají ty rukávy. Jo, je to takhle, si to vidíte, průhledný, což se mi líbilo, že je to takový zajímavý design. A ty korálky, flitry, vypadá to skoro jako, takhle jako dobře, že ani neodpadaly ještě. Ty flitry drží tam hezky všechny. Tak vám ukážu, jak ten svetřík vypadá na mě. Tak to vypadá ten svetřík. Teď jsem si dokonce všimla, že tady byl i na straně, jak jsou cedulky, tak tam byl pytlíček s náhradníma těma třpytkama. Takže to znamená asi, že je to nový. Což si myslím, že teda jako za 80 korun. Ukážu vám takhle, jak se to třpytí, tadyhle ty fletry. Takže myslím, že takhle to vypadá hezky. Ukážu vám další svetřík, jinak tady máme samíčka. Samíček se chce mazlit, viď? Samíčku, ty se chceš mazlit, no jo. Ty jsi můj bobánek. To je můj bobánek samíček, jo. Takže vám ukážu ten svetřík, jestli to půjde. Tadyhle je takhle roláček a je to opravdu takovýhle zajímavý, takovýhle veliký.
Tadyhle to má takhle rukávy. Kamarádka tady včera byla, chtěla mě ho zabavit. Jak víte, minule mě chtěla zabavit šaty v butiku, tak teď mě chtěla zabavit tady ten svetřík, se jí hodně líbil. Samíčku, pozdrav je. Pozdrav je. Pozdrav je. No, hele, ty jsi roztomilej. No jo, takže já vám ukážu, jak ten svetr vypadá na mě. Tak se těšte. No, samíček mě půjčil svetr, takže už vám ho můžu ukázat. Je to takový zajímavý střih. Myslím si, že docela lichotivý, vypadá to hezky i k legínám. Já jsem si nechala ty samý kalhoty, co jsem měla u předchozího outfitu. A vzala jsem si boty taky z Textile Houseu, ale ty jsem kupovala už loni, předloni a vypadaly, že jsou úplně nový, proto jsem si je koupila. No a myslím, že vypadá to docela hezky, ten svetřík. Jo. Takže myslím, že hezký, zajímavý střih, design. Další svetřík je zase černý. Je to tato značka. Je příjemný pletený. Líbil se mi taky takový zajímavý design. Tadyhle takhle na straně. Je to takhle propletený. A tadyhle jsou takovýhle jako provázky. Jak mi se právě v tom secondhandech líbí, že tam najdete originální kousky. Jo, ale když to v těch obchodech, mně to přijde všechno takový jako na jedno brdo. Jo, a oni to dováže i ze zahraničí, takže jako člověk tam najde opravdu něco zajímavého. Tadyhle to má takhle rukávy, takovýhle roztřepený. A to roztřepený mají i takhle dole. Jo, taky by se to hodilo k legínám, takže vám ukážu, jak ten svetřík na mě vypadá. Svetřík je takový zajímavý, když rozevřete ruce, tak tam vlejou ty provázky. Což mně přijde takový jako moderní. Jo. Opravdu mně přijde v těch obchodech, že prodávají obyčejný svetry a je to takový bez nápadu. Nevím, třeba někde mají, ale jako těžko se mě hledá, kolikrát člověk najde fakt v těch secondhandech něco zajímavého. Co tady v Čechách nemáme třeba. Takže takhle to vypadá. Tady takhle ten design. Tak mě dejte i vy vědět, jestli nakupujete v secondhandech, co se vám tam líbí, co se vám tam nelíbí. Budu ráda za každou nějakou inspiraci třeba nebo podnět. Jak už víte, mám ráda barvy, mám i růžový kabát, mám kabát tmavě červený, zelený, béžový a právě mám takovou vizi, že budu nakupovat jako obleční, aby se to všechno k sobě hodilo. Jo, takže k růžovému kabátu jsem si koupila, je to teda docela odvážný, nevím, jestli se vám to bude líbit, jak víte, já mám ráda barvy. Jo, takže já vyhledávám hezký, jako teda hezký, jo, ale prostě barevný oblečení. Takže je to takováhle šála, líbil se mně ten design zajímavý, pletený, jak můžete vidět. Jo, vypadá to jak pro roztleskávačky, možná. Jo, nebo možná nějaký havajský tanečníky nebo něco a právě jsem si to koupila k tomu růžovému kabátu, nebo prostě uvidím ještě, jo, tak jsem si říkala, že bych to takhle nosila jako, že jo, šálu, takhle, jo, nějak bych si to takhle nainstalovala, jo, jak vidíte, je to takový jako zajímavý, protože takový ty obyčejný šály, taky se mi už jakoby kolikrát nelíbí a chci něco zajímavějšího. Takovýho jako s nápadem. Takže tohleto.
Potom jsem si ještě koupila v tom second handu pletenou čepici k béžovému kabátu. Takovouhle béžovou čepici. Vypadá to, že je úplně nová, protože má tady takový krásný štítek. Jo, jak vidíte. Jo, já mám culík, tak nevím, jestli si to mám nasazovat, tu čepici. Jo, prostě to bude vidět. Jo, a jako mně přijde, že je docela jako fakt jako hezká, že se bude hodit k tomu béžovému kabátu. Jo, krásný vzor pletený. Takovouhle jsem kupovala v Guessu, jo, takovouhle čepici i se šálou. Takže vypadá fakt jako kvalitně a hezky. Jako kdyby to byla nějaká odrbaná čepice, tak to kupovat nebudu, ale jak víte, vidíte, tak se dají najít i hezký věci. A ještě vám ukážu další svetry, co jsem si koupila, protože mám zelený kabát, tak jsem si říkala, že si k tomu budu kupovat nějaký jako zelený svetry, modrý svetry, aby se to právě zase hodilo k tomu, aby to bylo takový jako sladěný, takže vám to ukážu. Takže tento svetr je zelený. Takhle vypadá, takhle to má ten vzor. A vyzkoušíme, jestli se to k tomu kabátu bude hodit, jo? Tak to vypadá ten zelený svetr, je docela příjemný, pletený. A ukážu vám ten kabát, jak k tomu bude vypadat, jestli se to k sobě bude hodit. Takhle vypadá ten svetřík s kabátem. Myslím, že to je, jako se to hodí takhle k sobě. Ten jsem si koupila v Comtesse, ten kabát. Stál 999 korun. Sice není až tak teplý, není vlněný, ale mně se líbila ta barva. Další svetřík je modrý, takovouhle má barvu krásnou. Je to tato značka. Je to takový pletený vzor, takový malý. Je hodně příjemný ten svetřík a taky jsem si ho vlastně koupila jakoby tady k tomu kabátu, takže vám ukážu, jak ten svetřík vypadá na mě. Tak, modrý svetřík. Takhle vypadá. A myslím, že se k tomu kabátu taky bude hodit, takže vám ukážu, jak ten svetřík vypadá s tím kabátem. Takto jsem sladila ten svetřík s tím kabátem. Mám teď takovou vizi, že budu to oblečení ladit, aby se to k sobě hodilo. Nebudu doma skladovat zbytečné oblečení a dám to spíš do těch kontejnerů na textil, že to využije někdo další, nebo to pošlu dál zase někomu jinému. Kdybyste i třeba věděli o nějakým second handu, kde třeba berou oblečení, tak mě dejte vědět, jinak zkusím si to zjistit. Takže mám teď takovou vizi, abych měla ve skříni oblečení, který se mi líbí a který budu nosit, a ne abych si kupovala zbytečně prostě to, co třeba nosit úplně nebudu, tak uvidím, jak se mě ta vize bude dařit. Takže uvidíme. Poslední svetřík je růžový. Je to tato značka. Je takovýhle pletený. Má výstřih. Kamarádka říkala, že by se tam možná hodily jiný knoflíky. Takže možná si nakoupím nějaký jiný knoflíky, třeba blejskavý. A našiju si je tam. Musím se někde podívat. Tak a tadyhle takhle vypadají ty rukávy. A ukážu vám, jak ten svetřík vypadá na mě. A poslední svetřík růžový. Asi by se tam i hodily jiný ty knoflíky. Možná růžový knoflíky, nevím. Děkuji, že jste se podívali na dnešní video. Dejte mě vědět, zda taky nakupujete v second handech, zda vás to baví.
A jinak, jestli se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte like nebo odběr. A mějte se moc krásně. Ahoj!